Čau ty lidi, dneska jsme tady na Skyblocku a jsme tady s borcem Němcem. Dobrý den. Dobrý den. Abych řekl pravdu, tak nás. Že ten debil neskočil. A najednou uděláme baf. A ty tam. Ty vole, to nechtěl držet shift. Už se omlouvám za toho retarda. Boje letal. Ty. Ne. Tak udělej cobblestone generátor. To byl Hej, generátor. počkej, je tady PvP? Jo, je. V tom případě dej to dřevo do truhly. A ty mě chceš zabít. Tak jo. Ne. Tak dobře, klid. Dajte hajzle. Neuvíš to. Viděl. Hajzle. A spadni. Tak už se necháme. Tak jo, ale... Aj. Co za? Myslím, co se stalo, měl to portlo do moparény. No nevadí, tak se budu mobit. Ty vole, láva! Bo dělej, odpoj se a pojď sem. Ty vole, se spadl. Jo, já je chcípnu, jsem tady stejně sám. Zabij ho. Čau, vlku. Yes, já vás zabiju o ten kaktus. A i tebe zabiju o ten kaktus, je ti to jasný? Komřeš, říkám. Mně to moc jasný není. Písek. Já se jdu podívat na úkoly. No, tak běž se čím na úkoly. Na spavnu. A já mezi tím se tady klouzat. Klouzat říkám. Klouzat. Tak dělej. No, tak hraj ty vole, lava. Místo lava. Creeper. Já tady přežívám, už je 6. kolo. A tady ti slimeové skáču do lávy. Ještě bych stál tady. Chcípni. Já ti uteču. No? Nebudeme dělat úkol, dostaň se do pekla se postavený portál, jo? Proč? To bychom museli hrát dlouho. Proč dlouho? Tak kde se ženeme? Obsidian. Však tam je to? Jo, vlastně láva, voda, že? Ne, počkej, to je jináčí. Tak to nevím jak. To jsou nějaké jináčí pravidla. Asi. Portni se na spavnu. Počkej, já už mám 10. kolo, už je tady boss. Já hořím. Voda. Mně se to laglo. Dobrý, voda. Ještě ho dělej. Jo, pokusím se. Jsem mezi tím napil. Mně se to tady laguje jak svině. Hej, je tady shop. Já bych bral, kdyby tady byly spíš ty aukce. Jo, hej, je tady ale shop. Aha. Ale za dost peněz. Tady všechno stojí tak 300 nebo tak. Nežduchejte mě do lávy, nežduchejte, když já teda nechci hořet.
Kubo, diamant stojí 1000 a ze začátku máš 10. 10 000? Ne, 10 korun. Teda Jo, viděl jsem eur. to teďka, lava. Kubo, pohni, dělej. A já teda 14 kolo. Ty hrochu chcípni. A jak kde je teda ten boss? To žádný boss není. Boss. Toto je boss, ne? Toto je boss. No, boss has dead. Tak. Ajaj, on se bugl. Kubo, pohni, vole. Jo, to je dobrý, já se tady vydělávám. Ježíši, Kubo, já chci natočit Skyblock, dělej. Či my to natáčíme? No ale ty demente, vole, já tady lítám po spavnu a ty si tam šukáš s monstrama, vole. Dá, lava. Až zemřu, lava. Tva... Lava, creeper. Zombie. Němec, dělej, vole. Tak počkáš půl minuty, než já zhořím. Tak Na L. Ne. ne, Chceš železný meč? ne, zahoď to. No, Budeme hrát obyčejný, vole, ty vole, budeme hrát obyčejný ten Skyblock, zahoď to. Zahodil jsi to? Úplně všecko? Víš co, pro jistotu. Hajdle. Pro jistotu jenom. Ne. Já nechci umřít. Hajdle, umřeš. Neumřu, já nechci. Hej Kubo, teďka jsi zas kde? Již pojď už normálně hrát. Na spavnu nic není. Už tak pohni, dělej. Rozbiju tu, jo, truhlu. A nadívej se na spavnu, tam není žádný meč. Ty dropy se stejně pak to... Počkej. Zabij mě. Počkej. Uhni. Díky. A ty mě nezabij, já mám u sebe věci. Tak. Tak když udělat tu farmu, cobblestone generátor, Počkej, tady jsou takové ty nábory. ví to ty úlohy, ne? No, nebo co to tady je, já nevím. Spartan, cože? Skyblock Spartan. Když jste fandili, kurva. Když jste fandili Spartě, tak si to neberte. Kubo, přišli jsme o ten. O kyblík z lávu a o 1 led. Dobře. Vadí to? Ani ne. Tak my to stopneme a za chvilku budeme tady. Teď jsme teda zpátky a máme lávu a máme všecko 2krát. Takže můžeš udělat ten cobblestone generátor, Kubo. Ty vole, má jsme měli pokat. Naštěstí to máme 2krát. Takže co tady jako pravně uděláme? A jo, no. Kubo, Ne, ten kybli. Ježiši! Hoď to mě všechno. Hajle, trať se. Kubo, proč to nemizí? Čak to už zmizne, to se naučí. Ty vole, co si. Leď k sousedům, hajzle.
Sorry. Nein, Chceš pomoct? nein, Asi ne, že? O, písek. písek. Písek! A tady to. Kurva lava! Tady pod tím něco bude, to ti říkám rovnou. Díra, vole. Bedrock. Nebo, bacha, háž lávu. Hajla. Pryč. To celý pozral. Tady nic nemá být, říkám mi tam rovnou. Mamma mia. To to zase kurva porodila. Děcko, bylo velké jak Švédsko. Help. Kdo to zazdil? Já ne? Asi bych měl... Bude to fungovat? Hej, teďka jsem si řekl, že jsem to udělal špatně. Tě tady Bacha, budeme teďka, pozorovat. musíte načasovat. Hop, dobrý. Já jsem to úplně jinak, než jsem chtěl, ale beru to. A bude to fungovat? Jo, bude. Hej, Kubo, tak to tam zazdí. Tady to budeme takhle kopat. No. Ještě musíme udělat klump. Mám udělat tady antimirovu skrýš. Ne. To se dělá tak, že na tu lavu dáš nějaký blok. Ps. Ty vole. Já nám udělám teda ty krumpy, jo? Takhle. Tady to máš, Kubo. Kde seš? Já jsem to spadl. Ne s tím kyblem. No. Mám to jsem všechno dal do toho. Tak ale pohni už. Kubo, No, udělal jsi to blbě. jak to? Já jsem mu kopl ten cobblestone. Ale to nevadí, protože když na to klikneš pravým kyblíkem, tak ti ten obsidán zmizne a máš to lávu. Dobře, počkej, já jsem to fakt dělal špatně. Tady máš tu lávu. A jste si to i vědom, jo? Ty vole, Kubo, já už jsem se lekl, jak jsem viděl. Tady to má aspoň dobře udělaný. Ty vole, kdo to? Co? Sorry! Nejde okej. Jak kdyby, co tohle je tady? Vzduch je vzduch. Vzduch je láva, ty vole. O, Teď už by to mělo fungovat. dobře. Teďka to bude. Vzal No, Vzal jsi ten krum? je krup. Ale šlo by to udělat i pro víc lidí, jestli chceš. Tak dělej. Kdo říká, že se mi chce. Já. To někdy příště. No jo, toto zatím stačí. Uděláme farmu na stromy. Až, To máme jako druhý úkol. Příště. hej, každý díl budem dělat jeden úkol, bereš? Někde i 2, když budou lehký nebo jakože krátký. No, takže... Vždycky se na ně připravíme. Tam, počkej, tam bylo za úkol, že musíš zvětšit ostrov. No tak víš co, já budu kopat teďka cobblestony a budeš to zvětšovat. Já jsem se zaměstnal, takže já budu kopat kabel. Hej Kubo, vole. Tak se taky zaměstnej. Ale já to chci normálně hrát, vole. Oddělej se s tama, z té práce. Ber to jako kdyby to byl jak kdyby můj server. Jak jsme to dřív měli. Hej, proč to tak posrali, že to nejde? Přes to hamači. To nejde. Tož udělat server. Jde? Ne, to nej... nebo takhle jde, ale nejde se tam připojit. Jo, jakože to by to jde, ale nikdo jiný tam nemůže připojit? No, No však, tak to už se...
To už žádný server neuděláš, to je tak jako mě. Ale to samý se děje i Koliovi, teďka Radimovi, Kopčimovi, mě. No tak já jsem tam měl takový dřív. Zvětšuješ to už? Jo, já měl zvětšat ostrov, že? 3 si nechám, si potřebuji udělat druhý krum. Jo hej, a dej mi prostě nějaký dřevo. Stačily 2. Víš to, já tady uklidím všechny věci. A jdu zvětšovat ostrov. Ty zaláva velmi mizne pomalu sama. Vůbec nemizne. Co jsi zase dělal s tou lávou? Já nevím, ale kašlu na ní už. A proč Ale to tak podívej. debilně zvětšuješ? Proč neprokopeš tu hlínu, jak kdyby? Taky ti to došlo? Mně se takhle prostě líbí, to je takový hovno, jak kdyby rozetřený po celé no. A pak za chvilku budeme bez hlíny, vole. Tak když tak půjdu na svůj ostrov. Tam vidím ostrov. Tam vidím. Počkej. Ale my nemůžeme splnit tu přes úkol se sněhem, jestli tady nějaký je. Nám tady nesněží. Na něj se vykašlem. Kolik máš peněz? Počkej, biom. Kde je? Kde máš ten biom? F3. No, ale kde? 5. řádek, Bčko. Tady je forest. Jo, aha, tak to jo. Dobrý. To je co forest? Les? Jo? Nějaký, myslím. Víš co, já jsem taková chránička, která ti bude sbírat kobl. Nebo ti ho bude rovnou sbírat. Dobrá. Chci zvětšit ostrov. Ty vole, co to je? Madam. Motherfucker. Duo. Máš nějaký coble? Coble stone? Ne. A to mi prosím i tak. Který koko tady zaměstnává? Místo lova. Místo lova. Místo lova. Sešvůl, nespívej. Ale mě se to líbí, místo lova. Haňaňa. Já se tu topím, pomoc. Kde to je ten koble? Já mám koble. Chceš taky koblestone? Ne, Ty nechceš koblestone. ne, stačí, když to zvětšíš. Koblestone. Koble, koblestone. Moje koble. Ty vole, koble. Koble? Ne, Koble. ne. Koble. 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 Hajdle. Ano, Ty vole, kdy jsi se babička. Ty nemáš zase kabel? Coble. Říkám ti coble. Dělej, jdi už to zase Ty vole. zvětšovat. Mně se stekla hra a malem jsem spadl. A to si myslíš, že já tady dělám, já tady celou dobu stavím. No vidím kabelstone v ruce, vole, ještě ti tady tak dávám. Tak se bude kolem sebe. Vidím hovno. Já vidím zase cobblestone a Jirku 214. Já, jak ten cobblestone padá často do lávy.
Nebluj. Budu přes tebe. Ble. Ty hnusný. Ale... Tak máme. Ještě. Jestli chcípneš, tak tě zabiju. Jo a příště tady nás tady bude asi víc, nebo tady můžu být tady sám, nebo tady budeme jenom my dva. Nebo já s někým jiným. Asi ty s někým jiným. Než jsi na mojím channelu, ty jsi tady jenom tak s tebou tady nemusím být. Kamarádi. Co? Kamarádi. Budeme kamarádi, jo, budeme. Nejsi na mojím channelu. Na to bys chtěl, co? Bych měl chtít. Když můžeš mít. Proč bych měl chtít? Když můžeš mít. Jo, jak... Ty seš furt z Misase? Mraky, ano, Misase, ano, já Misase, ano. Takže jo. No, No, dík. prase už seš dlouho, vole. Kuj. Hovado, ty vole, lava. Chceš další kabel? Víš, co mi to připomíná? Co? Když si takhle stoupnu. A jakože ta voda lava, to je díra. Hej, tak ukončíme to už, ne? No, už natáčíme 30 minut. O, tož tak teda zdar, lidi. Naschledanou, dobrý den a naschle.